Nezařazený poslanec Lubomír Volný. Dobrý večer, pane poslanče. Dobrý večer. Zdravím vás i naše diváky. Jsou vám zákony a pravidla volná? Zákony a pravidla? Jak teda? Jak to rozlišujete? Tak já nejsem ortodoxní poctivec, takže občas chodím na červenou, když nejde auto, ale třeba na červenou nejezdím. To znamená, která pravidla jsou vám v principu volná? A myslím, že asi taková jako 99% občanů této země, to znamená ta, která jsou zbytečná nebo obtěžující v konkrétní okamžik, kdy se o tom osobně sám rozhodnu. A ta ostatní se sám rozhodnete porušovat? Tak to je. Já chodím na červenou, když nejede auto. Myslím, že to je krásná ukázka. Nejezdím na červenou, když nejede auto, protože to už je větší problém. Myslím si, že jsem v tom naprosto normální většinový občan. Vy asi víte, o čem mluvím. Asi nemluvím o chození na červenou, tak si to nejdřív pustíme, abychom věděli, o čem mluvíme. Pane Hanzle, desítko, takhle mě určitě neomlčíte, jasné? Já, jako volený zástupce lidu, mám právo se vyjádřit. Jestli tady půjdeš, dostaneš flákanec. Tak o tomhle mluvíme. No to má pokračování ještě. To má dokonce i něco předtím a něco potom. Četl jste jednací řád Poslanecké sněmovny? A jak kdy? Četl jste ho nebo ne? Ano. Četl? Ano. To znamená, že jste tam četl například v paragrafu 13, že disciplinární řízení lze zavést proti poslanci, který svým projevem učiněným ve sněmovně nebo v senátu, nebo v jejich orgánech urazí poslance, senátora, ústavního soudce nebo jinou osobu, která má oprávnění zúčastnit se schůze sněmovny a jejich orgánů ze zákona. Ne. To jste tam nečetl? Tohle mě nezajímalo. Potom ještě funguje takové rčení, anebo spíš pravidlo, že neznalost zákona neomlouvá. To je v pořádku. Víte o tom, že jednací řád je zákon? Samozřejmě. To víte, ale nečetl jste ho. Ne, celý ne. To je, jako s tím, to je jako s tím... Pardon, vy jste jako poslanec Poslanecké sněmovny parlamentu České republiky a nečetl jste jednací řád? A z 200 poslanců ve sněmovně celý jednací řád nečetlo 199 poslanců. To je život, tak to je. Nebudeme to si o tom, tady, o tom nebudeme si tady. No tak já vám to říkám. Nebudeme vy to víte si, určitě, vy jste se všem zeptal. Určitě. Já jsem se ptal všech kolegů, se kterými jsem se potkal. Vy se necháte zvolit do instituce, která má jednací řád, který je zákonem, a vy si ho nepřečtete. Která má jednací řád, který je zákonem, a stejně jako absolutní většina mých kolegů si ho celý neprostuduje. A jaký to má smysl potom tam pracovat? Ten smysl, proč tam pracovat, je ten, že vy můžete navrhovat zákony, podávat pozměňovací návrhy, můžete naplňovat volební program a k tomu nemusíte doslovně znát. K tomu máte ten jednací řád Poslanecké sněmovny, abyste věděli, jak se to dělá. Takže vy to vlastně nevíte, jak se to dělá. Já vím, jak se to dělá. Já umím podat pozměňovací návrh, já umím podat návrh zákona. To jste si přečetl? To jsem si přečetl, nebo jsem to odkoukal, naučil jsem to od ostatních poslanců. Ale vy ho zjevně porušujete. Ano. A co má být? Vy jste nikdy v životě neporušil žádné pravidlo? Vy jste třeba novinářské pravidlo? Třeba, že byste neměl říkat, že spojili jsme svíli s Open Society Fund a jedeme za vámi? No, to si připadáte jako novinář? To, jak já si připadám, nebo, proto bylo to debatu nebo, úplně irrelevantní, protože nebo, vy jste zvítězil v soutěži novinářská cena 2012 pořádané nadací Open Society Fund? Nebo že spolupracujete s Danielou Drtinovou? Já vím, že nejenom jednou. Nebo Daniela Drtinová, spolumajitelka DVTV, společně s vámi, která seděla ve správní radě nadace Open Society Fund Praha, kterou založil právě Soros? Soros. Takže to, ta výslovnost je taková různá. No, takže vy jste vlastně, je to stejně jako s tím zákonem. Vlastně, stačilo by si ho přečíst, vlastně, ale byste ho možná otrok, nemusel porušovat. Otrok dvou pánů. Vy jste otrok pana Sorosa a otrok pana Bakaly. A vy tady budete poučovat o pravidlech, když je sám nerespektujete. Jako a vy jste v pohodě sem přišel, ke mně k otrokovi. Jo, úplně v pohodě. Jo, jasně. Tak super, tak pojďme dál. Tak pojďme dál. Vy jste poslanec, který tvoří zákony pro tuhle společnost. Vám to nestojí za to si přečíst ani pravidla, podle kterých ty zákony máte tvořit. A to proto... samozřejmě není pravda. To ty pravidla, podle kterých se ty zákony tvoří, jsem si nastudoval. Ta pravidla, která hovoří o nějakých disciplinárních trestech, jsem nestudoval, protože jsem nepředpokládal, že k nějaké podobné situaci vůbec dojde. Vy jste si nepřečetl ta pravidla? Ne. Takže jste poslanec, který tvoří zákony, ale jste líný si přečíst zákon, který upravuje jednací řád. A asi máte pravdu. Jste líný. Ano, asi máte pravdu. Neporušil jste i svůj poslanecký slib? Určitě ne.
když vám ho ocituji, slibuji, že budu zachovávat ústavu a zákony České republiky. Slibuji na svou čest, že svůj mandát budu vykonávat v zájmu všeho lidu a podle svého nejlepšího vědomí a svědomí. Takže napadení řídícího sněmovny bylo podle vašeho nejlepšího vědomí a svědomí. Kde je napadení jaké? Mohl byste mi to pustit? Můžeme si to pustit ještě jedno? Klidně, puste to. Já jsem chtěl vidět napadení předsedajícího schůze. Máte pocit, že když stojíte u místo předsedy Hanzela, no. Že to není napadení? Ne. Ne? Ne. A jak vypadá napadení? Tak napadení vypadá úplně jinak. Na to jsou právě ty zákony. Jejich skutkovou podstatu musíte naplnit, aby to bylo nějaké napadení nebo trestný čin. Tohle to není napadení? Ne. To není napadení? Ne, to není napadení. Já jsem jenom mačkal knoflík, oni mě ho vypínali. Takže my jsme se jenom pošťuchovali kvůli knoflíku. A pošťuchovali? Ano, přesně tak. Takže vy vlastně kromě toho, že si nepřečtete zákon o jednacím řádu, tak ještě vykládáte i další jiné zákony. Víte co? Ty zákony vykládá policie nebo soudy. Takže si počkejme. Nevykládejte je vy, protože na to taky nemáte kvalifikaci. To rozhodně ne. Tak to nedělejte. Takže tohle to není napadení? Ne. Co to je flákanec? Jaký flákanec? Pane Hanzele, co to je flákanec? No, co to je flákanec? To už jsem vysvětloval na demonstraci v Praze. Nechodím proti, na vaše demonstrace. Proti, škoda, to byste měl, proti nouzovému stavu. Já se na ně dívám ten flákanec, tak jste možná viděl, jsem tam vysvětloval, že ten flákanec vznikl intuitivně, to byl zásah vyšší moci. No ne, počkejte, co to je flákanec? Co to je flákanec? No tak flákanec samozřejmě vychází od slova, že ti jednu fláknu, a je to pochopitelně varování před tím, aby na mě někdo útočil, že se budu bránit. To znamená, že vy, když nějakým způsobem útočíte na někoho jiného, jak je to v pořádku? Kde útočím někdo... na někoho? To, co jste dělal... No? Vůči místopředsedovi Hanzelovi, ano. Tak to nebyl útok. Ne, já jsem chtěl jenom zmáčknout knoflík. Tak si to pustíme ještě jednou. Klidně. Takže tohle to není za útočení. Tohle to je standardní postup poslanecké sněmovny. No úplně standardní postup to není, ale není to útok podle zákona. A tady do pana poslance Chvojky jste nestrkal. Pan, to taky není. Pan to taky není útok. To taky nebude potrestáno, vidíte, že. A vy vlastně takhle normálně řešíte jako spory. Máte pocit, že o mě máte nějaké takové informace? To byla otázka. A já se vás ptám, máte nějaké informace? To byla otázka, pane poslanče. A já se vás ptám vás, máte nějaký pocit, nebo máte nějaké informace? Vesně se ptám, no, když ty informace nemám, proto se ptám. Takže máte nějaké informace o tom, že bych takhle řešil spory? My si nějak nerozumíme, pane poslanče. Tak já nevím. Pojďte si to pustit ještě jednou. Jo, klidně. Dobrý. Takže tohle to není útok. Ne, to není. To je obrana. Já si právě hlídám ten knoflík. Jo. A víte o tom, že tam podle jednacího řádu nemáte co dělat? To vím. To jste četl? Ale tam nemá co dělat vůbec nikdo a tam se naprosto běžně chodí. Lidé, kteří sledují záznam. Místo předseda by tam asi měl sedět, to si. Ne, tam se naprosto běžně chodí, naprosto běžně tam chodí i jiní poslanci, když budete sledovat záznamy z jednání poslanecké sněmovny. A naprosto běžně se tam takhle posrkují, pošťuchují, jak vy říkáte. Ne. Útočí na sebe. To já neříkám, jsem byl první jsem celou sněmovnu vyklidil. V historii novodobé českého parlamentu to je všechno poprvé, netvrdím, že ne. Nejsem si úplně jistý, jestli jste četl ten zákon o jednacím řádu, třeba paragraf 59? Mm-hmm. Ne, nevím. Paragraf 50 nevím, já to neznám na paměti. Vám je to úplně jedno, pane poslanče? Úplně jedno mi to není, ale paragraf 59 na paměti neznám, tak mi ho ocitujte. Poslanec má mluvit k projednávané věci. Vybočuje-li poslanec svým projevem z mezí slušnosti, může i předsedající volat k pořádku. Nevedlo-li dvojí upozornění k nápravě, může mu slovo odejmout. Máte pocit, že jste tohleto ustanovení neporušil? Přesně tak. Nejenže mám ten pocit, ale jsem ho fakticky neporušil, protože pan Hanzel nezvládl řízení schůze a on do toho, o čem jsme se bavili, vnesl jako řídící schůze něco, na co neměl nárok. A to byl jeho subjektivní názor a hodnocení našich vystoupení s kolegou Marianem Bojkem. Takže on rozšířil ten okruh věcí, o kterých jsme se bavili. A potom, když jsem na něj chtěl zareagovat, tak mi to chtěl omezit zpátky jenom na projednávání nouzového stavu. Kdybyste četl ten jednací řád, tak byste viděl, že tam je tahle situace upravená. Ale já vím, že ta situace je upravená. Ale mě to upravení nevyhovovalo, protože v průběhu... No takhle vám nevyhovuje ta zákonná úprava. V průběhu, ano, mě nevyhovuje ta zákonná úprava. To znamená, úprava, že když vám nevyhovuje, pane poslanče, něco, co je napsáno v zákoně, nelíbí se vám to, tak to budete řešit flákancem. Máme nejvyšší zákon, kterým je ústava. A soustavou, nebo nedílnou součástí ústavy je základní listina lidských práv a svobod. A tam se jednoznačně hovoří o tom, že pokud je demokratická moc v zemi v takovém ohrožení, že hrozí její zhroucení, tak v tom případě mají občané právo na aktivitu. A teď vy jste si ten jednací řád ani nepřečetl. Já jsem si ho nepřečetl celý.
No, tak jak víte, že je listina základních práv jako nad ní. Nezlobte se na mě, ale tak ústava je nejvyšší zákon v této zemi a listina, základní listina lidských práv a svobody je nedílnou součástí ústavy. A jak víte, když jste ho nečetl, že jste ho neporušil? A ústavu taky neznám úplně celou. No vím. Jste to nečetl, ale víte, že jste ho neporušil. Ale já vím, a zároveň tady říkáte, tohle, že to, co se vám nelíbí na těch zákonech, tak prostě nebude to dodržovat. Nejsem si úplně přesně jistý, na čem se teďka točíte. Takže já vím, že jsem měl vyvolat hlasování sněmovny o špatném postupu řídícího schůze. Jenomže celé to zasedání té sněmovny probíhalo v tak nepřátelském duchu, kdy my jsme přednášeli informace, které se tady před občany tají v této zemi. Měli jsme je ozdrojované, měli jsme je... Informace způsobem, tají se před občany informace a lidé, kteří jsou ochotní ty informace zveřejnit, jsou vyhazováni ze svých zaměstnání, jako jeden zdravotník z Bulovky, nebo pan doktor z Hranic, pan primář z Hranic, který byl... Pane poslanče, jestli jenom dovolíte, jenom připomínám, že vy jste mluvili o... Jednali jste v poslanecké sněmovně o prodloužení nouzového stavu. Primář zveřejnil svůj odborný a lidský názor na to, co se děje u něho v nemocnici a byl za to propuštěn. Vy sice říkáte, že jste říkal tohle, ale kromě jiného jste také v tom projevu označoval... V této zemi se prostě tají informace před lidma a my jsme je takto, jak se snažím před vámi teďka přednést, přednáší na půdě zákonodárného sboru. Ale ti poslanci měli stejnou tendenci a stejný pocit jako vy, že nás nemají nechat domluvit. Takže naši kolegové na nás tak různě syčeli, hučeli, bučeli, plácali do lavic a pan řídící Hanzel tu schůzi nezvládl. Takže já jsem v ten daný okamžik věděl, že když se obrátím k té sněmovně, která odmítala naše informace, odmítala si je ověřit, odmítala naši argumentaci, takže s tím hlasováním neuspěl. Víte, co bude nejlepší, pane poslanče? Pojďme si to pustit. Otočil jsem se na pana Hanzla a řekl jsem mu, že jestli mi vypne mikrofon, tak si... Jsem zvoleným zástupcem lidu. Nepřerušujte mě. Buď budete mluvit k věci, nebo vás vypnou. Tak já si půjdu sednout vám na klín a řeknu vám to rovnou do vašeho mikrofonu. Takže. Já tam přijdu. No tak to přijďte. Takže. Jestli tady někdo má za co stydět, tak jste to vy. My víme, jak se vám říká v Karviné. Hanzel desítka. Proč? Hanzel to je vaše jméno a desítka. Takže já jsem se vydal k předsednickému stolku na přímé pozvání místopředsedy sněmovny. A... Jestli si můžeme pustit ještě jedno to video, které jsme si pouštili už několikrát, protože jsme se úplně nedohodli na tom, co jsme na něm viděli, tak tam nastalo tohle. To asi bráním teďka ten konflikt. Takže když se vrátím zpátky k tomu slibu poslaneckému, že budete zachovávat ústavu a zákony České republiky? Tak já jsem právě zachovával ústavu, základní listinu lidských práv a svobod. Zhodnotil jsem tu situaci tak. Budu zachovávat ústavu a zákony České republiky, ano, abyste tady porušovali jednací řád poslanecké sněmovny, což shodou okolností je zákon. Ústava je nejvyšší zákon v republice. A máte pocit, a nedílnou součástí zákony, ústavy, které jsou pod ústavou, už nemusíte dodržovat. Zákony, jako které jsou pod ústavou, jsou podřízené ústavě. Takže jednací řád je podřízený ústavy. Jak vysoko oproti tomu, že rozhodujete o tom, které ty zákony můžete a které nemusíte dodržovat? To tak je, prostě ústava je nejvyšší zákon. Rozhodl někdo za vás nedodržovat jednací řád? Ne, za mě rozhodl někdo, že ústava je nejvyšší zákon v zemi. A nedílnou součástí ústavy je základní listina lidských práv a nedílnou... která počítá s tím, že budete klást aktivní odpor, pane poslanče, pokud jste přesvědčený o tom. Chápu to správně, že zákony se nemusí dodržovat. Ve vaší zemi, nechápete to správně. Vy jste mi to před chvílí říkal. No, zákony, které vám nevyhovují, jste říkal, tak nedodržujete. Ne, to jsem neříkal. To jste říkal. Fakt. Nemyslím. Pokud tak to byla chyba. Tak jak to máte s těma zákonama? Které dodržujete a které ne? Jo, vlastně, no dobře, když se vrátíme k tomu chození na červenou, tak to mám jako 99% občanů v této zemi. Prostě nejsem člověk germánského typu, který, když vláda vyhlásí, že by se měli v bytě nosit roušky, tak bude v bytě nosit roušku jako váš kolega, který před chvilkou tady vysílal. Proč se vlastně bráníte tomu disciplinárnímu řízení? Já se nebráním disciplinárnímu řízení. Já chci, aby to disciplinární řízení proběhlo v souladu s mými právy. Nic víc, nic méně. Takže když to disciplinární řízení jakýmkoliv způsobem dopadne,
tak vy se tomu podrobíte, tomu rozumím? Ne, pochopitelně, protože ono už teďka neprobíhá v souladu s mými právy. Opakovaně byla ignorovaná moje advokátka, naposledy teďka, když byla několik hodin před řízením mandátového a imunitního výboru informovaná o tom, že se má dostavit do Prahy. Přitom je to velice vytížená, úspěšná advokátka s velkou praxí, která pochopitelně nemůže jenom proto, že si pár poslanců usmyslí, že má přijet ten a ten den pár hodin do Prahy, tak prostě nemůže opustit jiné klienty, nemůže zvyhodňovat jiné klienty na můj úkor, ani mě na úkor jiných klientů. Takže potřebujete pro jednání před mandátovým a imunitním výborem právničku? Ano, potřebuju pro jednání před mandátovým a imunitním výborem právničku, protože mandátový a imunitní výbor se mě v rozporu s různými legislativními nařízeními a pravidly pokusil ukřižovat už, no to stalo ve čtvrtek, pátek, sobota, neděle, pondělí, úterý, už za 5 dnů byli připraveni vynést rozhodnutí, které ještě předtím minimálně 6 z nich avizovalo v různých médiích. To znamená, že jsou podjatí. Vaše právnička vám radí, abyste porušoval zákon? V ten okamžik, když já jsem přišel k tomu mandátovému a imunitnímu výboru se svou advokátkou, tak díky její precizní argumentaci a předvedeným důkazům musel mandátový a imunitní výbor sám rozhodnout o tom, že tu situaci pane poslanče, přepošle bohužel tady výboru, nemáme videozáznam, protože z toho jednání není, takže to je jenom čistě na tom, jak to interpretujete není vy. To ta otázka moje zní, jestli vám vaše právnička říká, že nemáte dodržovat zákony. Takže to přeposlali slyšíte výboru mě, pane organizačnímu poslanče? A ten organizační výbor teďka rozhodl o tom, že mandátový a imunitní výbor podjatý není a mandátový a imunitní výbor rozhodl tak bez mé přítomnosti, rozhodl tak bez přítomnosti mě advokát. Pane poslanče, jestli nemáte chuť nebo čas odpovídat na moje otázky, tak možná nemá smysl v tom rozhovoru pokračovat. Rozhodl tak bez toho, aniž by si možná bychom se nemuseli oba navzájem trápit. Moje, já se netrápím, jsem úplně v pohodě. Váš problém. Vyslechl moje tak argumenty. Úplně ne. A rozumíte, na čem závisí dialog obou? Že ti dva se poslouchají a reagují na to, co říkají? Dál. Vy jste mi zadal otázku, na kterou jsem nestihl odpovědět. Takže Se vás zeptal, jestli vám vaše právnička říká, že ale nemáte dodržovat zákon. Já odpovídám ještě na tu otázku, kterou jste mi dal předtím. Odpovídáte na něco, na co jsem se rozhodně neptal. Odpovídám na to, na co jste se ptal předtím. A to je to, případě. Proč já to nějakým způsobem prodlužuji nebo něco takového. Já to neprodlužuji. Na to jsem se neptal. Nemám v současné době zaručená veškerá svoje práva ze strany mandátového imunitního výboru ani organizačního výboru. Rozhoduje se o mně beze mě. A proto já to rozhodnutí nemůžu přijmout a odvolám se před celou říká sněmovnu. Poslanec, který nedodržuje zákon. Odvolám se před který celou není schopen si odvolám přičíst, se, nebo ochoten jednací odvolám řád poslanecké se sněmovny. Před celou sněmovnu a před celou sněmovnu na otevřeném plénu budu obhajovat jak svůj postup, tak postup své právničky. A teďka se dostaneme k té další vaší otázce, které jakoby moc nerozumím, protože to by bylo v rozporu určitě s nějakým etickým kodexem, aby vám právník radil, že máte porušovat zákony. Proč nenosíte roušku v poslanecké sněmovně? Lidé podle CDC, Center of Control Disease, lidé nosící roušky mají 85% pravděpodobnost nákazy, odmítači roušek jen necelá 4% pravděpodobnosti. Ověřil jsem si informace paní doktorky Blakeokové, že pleťové masky představují vážná rizika. Pane poslanče, a víte o tom, že jste v České republice a že se tady dost lidí nošením, řídí českým nošením, právním nošením systém. Masky nebudou vydechované viry schopny uniknout a budou se soustředit v nosních průchodech, vstupovat do čichových nervů a cestovat do mozku. Russell Blakelock, Medical Duck. Takže, pane poslanče, takže nenosím žijeme roušku, v zemi, kde zemřelo 18 000 lidí ano, v souvislosti s COVID-19. Zemřeli na roušky. Dobře. Ano. Důkazy pro to nemáte, ale tvrdíte. Mám třeba Bělorusku. V poslanecké sněmovně nenosíte Bělorusku, roušku. V Bělorusku, no, protože necháte mě položit vám otázku? A tak jo, výjimečně. Tak, já jsem takový medvídek, tak to můžete zkusit. Co jste? Medvídek. To je hezké, že? Tak s medvídkem to, myslím, nemá smysl. No, jak myslíte? Mějte se hezky, nashledanou. Nashledanou.